má? To nevím. Uvidím. Thank you.
Tak pojď. Jestli budeš sám, no běž? Dobrý. Běž. Běž, ty kůra. No budeš v televizi, neboj se. No říkám, podpisy až neletiší, mi to no. Letí až v noci. Tak je to dobrý. Paráda. Tak? No, to je tak, bezvadný. Nebo? Vůbec nevím. Kdo to výborný to bude? Jo. To jsou taky sečerace. Thank you.
Bubli, bubli, žodí a konče se práci, jak by naše zvolu. Jo? No. Zkusíš to? Tak, 50. Jo, počkej, já to bylo 3x, 5, 15, tak to je 65. Tak, počkej, a po jednom to házeš. No. Takže to je 215 a 80 je 300. 295. Počkej, ještě tam si skoupí do trompy. Tak. Právě jsem zaplatil prase. Právě jsem zapálil žít. Vždycky jsem chtěl stavět hodil. Pomozím půd vypraží. Tam vody vytám a naraz si tam. Tůho jsem nepotopil. Právě jsem pobědil zemi. Jsem pobědil dom, právě jsem získaný všechny, právě já historii. Sedanských blindáží sládá, i náš hostí a svět. No je to. Tak ještě někdo může mít teda? Můžete jít, no? Tam půjde paní, myslím, ne? Se mnou. Ale poklona. Ale nechceš jít s nima teda? No a kluci jsou tady. Tak... Čekáme teda. Tak ještě chcete někdo jet? Já rozhodním. Tak Františku, my s nima. My s nima, tak tam mají místo. Tak jako... Já vím, to mi stačí. Tak jak to ještě, ale nebudu nikoho nutit. Takže to je dobře. Kolik chcete? Chcete jít? Tak pojďte. A vlezete se sem? No se já s těma třema ne. Já se chodní bojí. Tam bez vás jedině. No. Já půjdu sem. Jeďte. To ani tak se nejde. Vy nebudete jezdit s nima? Na kruše. Já mám na ježdeného vysa. Na Bratský sení na Kozlíku. Ne, ne, Bratský. Jedna polo, oňo, jak to si... Jedný den díku. Tak to natočte, pošli ty to díku, dobrý mým. Jedna polo, oňo, žiju jak tam. Jak to si můžeš dobrý? Welcome to Tijuana, so no boy, open that welcome to Tijuana, tequila, sex, soy, marijuana. Welcome to Tijuana, so no boy, open that shop. Máme to zmrýkat? No. Zapávej, dědečko. Zapávej.
Že to hraje, ale to mě překvapilo. To byly kvalitní výrobky. Co máš jí, to bylo? Co? Sice je, neprší, je tady příjemně, není ani příliš horko. Ty motocykl nám měli. To není tak zajímavý, to zajímavý není, ne? No, je to taky ten malý. Jaký jasnější zvuk,
oblacích, tak jsem se vrátil.